Pro hnutí Prochel 11 navrhuji bod revokace usnesení rady číslo 796 z roku 2017 a sice obytný soubor výstavní. Ještě prosím vás, kam ho chcete zařadit? Za bod venkova. Za, to je, který je za bod venkova, je asi takže za, tak je za 30. Po panu inženýru Štělerovi, já už jsem tady, aby ty dva body rozmyslel. Dobře, takže také. To bude bod tedy už 51, jo? Dobře, děkuji. A v tuto chvíli tedy vyhlašuji 10-minutovou přestávku na poradu klubu před hlasováním o zařazení navržených bodů.